fotoaparátem, který vám poslouží opravdu za každých podmínek, je Olympus TG1. Fotoaparát už svým vzhledem upozorňuje na to, že patří do vody a do přírody. Objektiv je zatím nejsvětelnější v této kategorii, je se 4x zoomem a širokouhlým ohniskem. Za zmínku stojí velice kvalitní OLEDový displej, který je vidět za každých světelných podmínek. Odolnost proti pádu je z výšky až 2 metrů. Neuvěřitelně to zvládá super makro. Určitě vás potěší i další scénické režimy a vyblbnete se s takzvanými magickými filtry. Olympus má nový systém snímání panoramatických snímků. Funguje na principu zmáčknutí první fotografie spouští. Na levé straně se vám poté objeví styčný bod. Fotoaparát vyfotí druhý a třetí snímek již sám a spojí výsledný panoramatický snímek. Jako jediný z fotoaparátů má umístěný objektiv na středu těla. Kompas a GPS modul jsou nezbytnou součástí. Fotit a natáčet Full HD video ve vodě až do hloubky 12 metrů není pro TG1 vůbec žádný problém. Připojit k fotoaparátu můžete i telekonvertor pomocí volitelného adaptéru. Pomocí poklepu se dá Olympus velmi snadno ovládat. Tento fotoaparát vás natchne nejen odolným tělem a pěkným designem, ale především svojí kvalitou.